Ahoj, jmenuji se Bob Kořínek a dneska jsme se sešli ve farmářské školičce u Skřípka Kořínka, abychom s rodiči a prarodiči probrali téma dost aktuální, a tím je rodičovský zámek pro pohyb dětí v internetovém prostředí. Účast byla víc než překvapující a povedená. Sešlo se nás tady přes 20 lidí, abychom mohli prodebatovat všechny otázky, které nás trápí a které jsou potřeba pro zdravý život našich dětí. Určitě to v nás podpořilo to rozhodnutí neustále komunikovat s rodiči, komunikovat i právě na bázi a na tématech pohybu v elektronickém světě. Není to 100% poslední možný nebo jedna z mála variant, který bychom chtěli. Sezení budeme určitě opakovat, protože těch témat se ve finále projevilo mnohem víc a víc a 2 hodiny času prostě málo. Témata samozřejmě se různě prolínají, navazujou a lidé o tom chtějí komunikovat. Takže 100% budeme dál pokračovat ve vzdělávání rodičů i prarodičů, aby děti mohly žít si dál svoji klidnou budoucnost a věděli o tom, co na ně číhá za pasti v internetu, o tom, že svět není pouze růžový, ale že je dobrý vědět, co internet nabízí a jak může internet i zneužívat. Téma digitálního rodičovství, dotýká se to nás všech a i my jako zřizovatelé nebo chůvy a chůváci v dětské skupině zjišťujeme, že jsou velmi široká bílá místa ve vědomostech rodičů a bohužel sami rodiče se bojí na tohle téma navázat. Myslím si, že je to velká škoda, protože spoustu lidí čeká to setkání s realitou, kdy pohyb na internetu od e-třídnice až po žákovské knížky dřív nebo později se tomu nevyhnou. A práce s dětmi čím dřív začneme a budeme učit nejenom děti, ale i nás, rodiče a i prarodiče, tím jednodušší a bezpečnější pohyb potom pro ty děti to bude. Rozhodně se nebojte uspořádat podobný seminář, nebojte se o tom bavit s rodiči. Většina rodičů sama tápe a sama neví. Myslí si, že spoustu věcí jsou schopni ustát nebo nějakým způsobem za ně společnost vyřeší. V tuhle chvíli je to podhoubí dostatečně rozšířené natolik, aby vy jste mohli zasáhnout a ovlivnit spoustu rodičů a pomoct jim hlavně. Rozhodně se nebát a opravdu uspořádat semináře nejenom jeden, ale klidně 2-3 za sebou, tak aby i ty neotrlí a bojácní rodiče se nakonec přišli zeptat a zjistili, o čem to je, proč to je a proč chránit svoje děti.